Čau, ahoj, vítám vás všechny u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám kosmetické novinky, no a jak je zvykem v poslední době, tak ty kosmetické novinky budou dost nabušený. Je to za posledního čtvrt roku, to znamená převážně letní novinky, no a můžete se těšit opravdu na hromadu kosmetiky, ať už PR balíčky, nákupy, drogérkový, e-shopový, nebo něco tady mám i z druhé ruky, dárky, co jsem dostala k svátku, opravdu strašná halda kosmetiky. Poslední dny jsem to nosila na kupu, abych na něco nezapomněla, takže doufám, že většina z toho, co jsem vám chtěla ukázat, tady bude. No a vy se pohodlně usaďte a jdeme rovnou na to, bude to dlouhý. Tak, začala bych asi PR balíčkama a úplně prvně začneme značkou Australian Body Care, kterou ode mě dobře znáte. Já si pravidelně v rámci ambasadorství můžu na jejich e-shopu vybírat produkty podle svého uvážení a který by se mi líbily. No a před létem jsem se šla podívat do sekce novinek, co zajímavého mají jako nejnovější produkty a docela jsem zůstala zírat, protože tam toho byla opravdu strašná spousta. No a kromě produktů s takovou tu jejich typickou tea tree vůní a takový ty produkty v té kategorii tea tree mají nově i věci, které jsou voňavý a ovoněný jinýma parfumacema. No a mezi těma produktama jsem tam našla tyhle ty čistící ubrousky. Mají tam variantu růže, mají tam variantu tropical s mangem a potom variantu levandule. No a jelikož jsem se nemohla vybrat, tak jsem vzala teda ty čistící ubrousky ve všech variantách a koukala jsem, že kromě těch ubrousků tam mají i nějaký, myslím, sprchový gely s těma vůněma, takže doufám, že je to takový zajímavý krok kupředu, kdy už si tam budeme za chvilku moc vybrat ty produkty s různýma parfumacema. Já už jsem sice na ten tea tree olej zvykla, ale fakt je fajn, když to voní ještě trošku nějak jinak. No a co se týče těch ubrousků, tak za mě ideální volba na léto, jelikož jsme hodně na cestách, na výletech, byli jsme i na dovolený, tak za mě tohleto je taková nejvhodnější alternativa prostě do kabelky a do tašky, do baťohu, s sebou na cesty, aby jsme když tak mohli kdykoliv očistit, já nevím, zmrzlinu na mrňou soj, anebo se mohla kdykoliv osvěžit, očistit ruce. Dokonce se to dá použít i na odlíčení make-upu, takže jsem to s sebou teď brala na dovču taky, odličovala tím make-up. Za mě jsou fajn, opravdu jsou hodně intenzivně vonící, což mě docela překvapilo, zvlášť třeba to mango. Mně přijde hodně takový průbojný. A já, jak jsem ho otevřela a pak jsem to měla už jako sice zalepený, ale otevřený v kabelce, tak jsem to cítila i z té kabelky, takže jsou poměrně dost intenzivní ty vůně, ale nějak mi to nevadí a jak říkám, na osvěžení, očištění jsou fajn a určitě se nestratí. No a v sekci novinek jsem tam objevila ještě takhle sadu balzámků Narty. Trošku mě mrzí, že se dají sehnat jenom takhle jako v sadě po třech, protože za mě jsou prostě 3 balzámy Narty v jedné variaci hrozně moc, jo. I když bude sebe lepší, tak já jak ráda zkouším nové věci a těch balzámů mám otevřených prostě strašnou spoustu, tak nejsem schopná 3 spotřebovat, takže se o ně určitě budete moct zasoutěžit. No a je to takhle klasický balzámek, je bezbarvej, opravdu výživný, ty opravdu krásně vyživí, je na nich příjemný a je vhodný i na suchý rty a rty z opary, takže díky tomu tea tree olej je to čistě jako dezinfekční a pomáhá to, takže za mě super počin, ale brala bych ho klidně jenom po jednom. Myslím si, že takhle balení po 3 jako nevyužije asi úplně každý. No a potom jsem tam dělala ještě jednu objednávku v létě, a tam jsem si vybrala tuhletu sadu na vlasy, péči o vlasy, která mě zaujala tím, že je pro padající vlasy, což bude potřeba za chvilku, protože jakmile přijde podzim, ochladí se, tak ty moje vlasy se vždycky zblázní a velky mi padají. Takže jsem si tam tuhletu sadu vzala s tím, že na podzim ji určitě využiju. No a v sadě najdete šampon, kondicionér a takhle bezoplachovou péči, bezoplachové sérum, který je sestřičkou, který se klasicky stříká. Takže jsem na to zvědavá, určitě vám dám potom časem vědět. No a k tomu jsem si tam přihodila ještě ten čistící pleťový gel, protože i když od Australian už jsem toho zkoušela strašnou spoustu, tak pleťovou péči jsem sice brala, ale dávala jsem ji do soutěže a sama ji pořádně vyzkoušenou nemám. Takže začnu tady čistícím gelem a uvidíme potom dál, jestli budu zkoušet něco dalšího. Takže to byla značka Australian Body Care. Další, co tu mám, je značka Ifroše a i od nich tady mám vlasovou péči a i od nich mám vlasovou péči, která bojuje s vypadáváním vlasů. Takže já doufám, že letošní podzim já zvládnu bez nějakého výrazného vypadávání a že hříva zůstane taková, jaká má být. No a i od nich je to řada antišuté, která obsahuje vlčí bob, agáve a žinčen. A bojuje to s vypadáváním vlasů, stimuluje vlasovou pokožku a podporuje růst nových vlasů. Takže jsem na to zvědavá. Mám tady šampon, kondicionér a k tomu takhle 16-denní vlasové sérum.
které v sobě má tyhle ty 4 ampulky na 4 dny, které se dávají přímo k pokožce hlavy. Takže dám vám určitě vědět, jak to letos na podzim bude vypadat. Vyzkouším, doufám, myslím si obě dvě řady, obě dvě značky, protože podzim bude dlouhý a vlastně už mám poměrně dlouhý, takže si myslím, že to užiju obojí. No a druhý balíček, co tu mám od Ifroše, mě přišel v průběhu léta, kdy představili svoji novou řadu, která se jmenuje Family Bio. A tato řada je unikátní v tom, že kromě toho, že uceluje péči a je vhodná pro celou rodinu, vhodná i pro děti od 3 let, má taky certifikát, vlastní certifikát EcoCert, to znamená, že je přírodnější. No a jak jsem říkala, je to ucelená řada, ve které najdete několik krémů, najdete tam takhle výživný balzám v dóze anebo cicakrém, to znamená obnovující péči. Zároveň je tady i odlehčenější verze, hydratační krém, potom hydratační tělový mlíko, no a nesmí chybět klasika, jejich sprchový gel. Mlíko už se u nás doma používá, samozřejmě Mrňousovi se to líbí, takže už to používá taky, takže až vyzkoušíme důkladně, dávám určitě vědět. Má to všechno strašně krásnou, takovou jemnou vůni jablek, protože to využívá zbytky od zemědělců, kteří vyrábějí jablečné mošty, takže tu dužinu používají dál a vyrábí se z toho, díky tomu, že to obsahuje ty aktivní látky jablečné, tak se to dál využívá takhle v kosmetice. Za mě úplně skvělý, to se jim strašně povedlo a určitě vám dám časem vědět, jak si to u nás stojí. No a další, co tu mám, jsou produkty od Naturvey, z e-shopu Naturvey. Mám tady 2 tyhle ty bylinné koupele. První je z ovsa a levandule a druhá je čokoládová z ovsa a kakaových bobů. Jsou to takový ty nálivové sáčky, které si necháte ve vaně louhovat, no a následně se v tom louhujete vy. No a jelikož už mě tady docházejí zásoby všech možných solí a věcí do koupele, tak si myslím, že se na ně hodně brzy dostane a já vám o tom dám pak určitě vědět minimálně na sítích a minimálně ve spotřebování. No a poslední balíček PR, co tu mám, je taky úplně nový, dorazil jsem minulý týden a jsou to novinky od značky Šminka. Mám tady pár kousků z dekorativky. Prvně tady mám takhle monooční stín Wet and Dry v odstínu 06, což je taková krásná temná zelinkavá. Ty stíny jsou opravdu skvělý, jak za suchá, tak za mokrá. Za suchá jsou krásně pigmentovaný, fakt jsem to zkoušela a jako pigmentace je to jako hrom. I když jako na tom oku už to je potom trošičku slabší, ale myslím si, že jako fakt slušná, jo? Není to jako úplně nejhorší. A za mě teda super, hlavně za mokra, protože to je pak ta intenzita a ta pigmentace úplně mega obrovská. Fakt je to pěkný stín, za sucha je to rychlejší, ale trošičku víc to práší, když v tom dráždíte štětcem. A za mokra, jak říkám, se to líp nanáší a je to hodně pigmentovanější. Ale záleží na vás, jak to budete chtít využívat. No a potom tady mám 2 ty rtěnky, mám tady Brilliant Lipstick Pink Dawn odstín, což je tak, bych řekla, spíš transparentní topper. Je to třpytková rtěnka, takže spíš takový top coat. Já si myslím, že bude super na matné rtěnky, že to bude zase trošku něco jiného, ale je to příjemný i na rtech samostatně, jako takový balzámek, ale ten třpyt potom není tak velký, takže tohle jako není úplně ty produkty, které já bych si kupovala běžně, které bych vyhledávala, ale jak říkám, na matné rtěnky to určitě vyzkouším. No a co mám teda hrozně ráda, oblíbila jsem si v první chvíli, je tahle ta hedvábná rtěnka v odstínu 08 Barbara. Je to za mě taková krásná nude, velmi přirozená barvička, která opravdu se hodí snad ke každému typu rtu. Je na rtech strašně příjemná, fakt hrozně příjemná, je hydratační, je opravdu hedvábná, je to úplně radostný na rtech mít. U mě zase třeba nevydrží tak dlouho, protože u mě hydratační rtěnky nejsou otázka několika hodin, ale spíš jako několika minut ne, ale je to fakt jako otázka třeba 2 hodin a pak to potřebuji zase přetřít, protože mě rtěnky moc dlouho nevydrží. Ale jak říkám, je hrozně příjemná a ten odstín je ideální pro mě na běžné nošení, takže za mě moc povedený kousek. Tak a jdeme na moje nákupy, začala bych asi nákupem z Actionu, mám tady toho poměrně dost, víc než obvykle. Víte dobře, že neodcházím z Actionu bez nějakých masek. Jejich plátinkové masky jsou bezkonkurenční, mají za pár korun, mají strašný výběr, takže já vždycky něco vyberu, takže tady mám nějaký z nich. Tyhle ty už jsem doma měla dřív, takže to vím, že jsou ověřený, že jsou super, že jsou hydratační, mají takhle s vaječným bílkem, tahleta je s kaviárem a tahleta je s bílým lanýžem. Za mě jsou tyhle ty super, za 20 úplně není o čem.
Pak jsem tam sáhla ještě takhle po kaktusovej, to spíš mě přišlo takový roztomilý, stálo to asi 18 korun, takže jsem vzala taky. No a stejně tak neodcházím z Actionu od téhletej exfoliační masky na nohy. Tu ode mě dobře znáte, já jsem vám ji ukazovala několikrát, víte, že já ji docela dost proklamuju, takže určitě doporučuji na ní mrknout, je skvělá. Během pár dní se oloupe veškerá kůže stvrdlá na patách a máte pak nohy úplně k poňuchání, takže za mě super, používá ji i manžel a oba jsme s ní strašně spokojení, stojí asi 50 korun, což je úplně jako bezkonkurenční cena. No a tentokrát jsem tam zavítala teda ještě k regálu, kde mají tělovou péči, kde mají sprcháče, peelingy a tak dále. A vzala jsem si tam 2 peelingy. Tenhle ten v butele s vůní banánu stál asi 55 korun, používám ho teďka, je super, hezky vydrhne, potom se snadno a rychle opláchne, takže z toho jsem fakt nadšená a spokojená. No a vzala jsem tam ještě Dry Body Scrub, ten mě hodně zaujal, je to něco na způsob kávových peelingů, takový ty zasuchá, který opravdu pořádně vydrhnou, ale pokožka pak není úplně jako podrážděná, takže doufám, že tak to bude i v tomhletom případě, stál snad ještě méně než ten banánový, myslím si kolem asi 30 korun, takže tam úplně jako nebylo o čem, protože je to docela velký 200 gramový balení. No a zaujal mě tam svým designem ještě tenhle kousek a to je klasický mýdlo tekutý, má to krásnou jemnou vůni a hrozně se mně líbila ta butelka, stála asi 24-25 korun a říkala jsem, že si ji pak nechám a budu znova doplňovat mýdla jenom tady do tej, protože ten design se mně fakt jako hrozně líbil, ta butelka je pěkná. No a nechybí nákupy z drogerie, něco z Rossmana, mám tady masky na obličej, tam teďka celkem rozšířili sortiment masek a najdete tam mimo jiné masky od značky Holika a Skin 79. Já jsem si brala na zkoušku tyhle ty 2 a jak můžete vidět, už je mám i vyzkoušený, takže o nich vám dám určitě brzy vidět na blogu. No a samozřejmě z Rossmana nikdy nechybí ani soli do koupele Isana, který my doma milujeme, já je zbožňuju a kupuju je pořád dokola a v docela velké množství, akorát se nám to doma vždycky tak rychle jako točí a tak rychle mizej, že teď vám tady můžu ukázat jenom takhle tyhle ty 2. Ale vy ode mě dobře znáte, víte, že vám je ukazuju pravidelně i ve spotřebovancích, takže tohle pro vás není úplně nic nového. No a samozřejmě tady mám i nákupy z DMK, protože tím, že tam jsem skoro denně a že to mám furt na očích, tak nejde odejít s prázdnou a postupně vždycky něco nakoupím. Mám tady si myslím jenom tak 1/3 z toho, protože zbytek nejsem schopná už ani dohledat, ale mám tady 2 sprchové produkty. Mám tady takhle sprchový gel od Knajpu, Cotton Smooth, který jsem měla už kdysi v menším balení a on strašně krásně voní a je hrozně takový hebkej a příjemný, takže ten jsem si vzala, když jsem ho viděla ve výprodeji. No a stejně tak jsem neodolala ještě téhletej sprchové pěně od Balei, je to You Are Berry Sweet s vůní malin a ty sprchové pěny jsou strašně fajn, takže to jsem ráda, že ji tady mám a že zase můžu vyzkoušet nějakou jinou, ona teda byla ve výprodeji, takže si myslím, že teďka už asi k dostání nebude. Čemu jsem teda neodolala, je tenhle ten krém Body Superfood od Garnieru. Zase my jsme obměňovali jeden druh, že tenhle ten z aloe zmizel z regálu v DMku a objevil se jiný. Já jsem si ho brala s tím, že ten z aloe bude takový fajn, odlehčený na léto a je to pravda, je opravdu strašně příjemný. Já už ho tam mám cca poslední asi 1/4, už ho dodělávám a musím říct, že za mě je moc příjemný. Opravdu je to lehoučký krém, rychle se vstřebává, zároveň hydratace nechybí, takže to je za mě fajn. Pak jsem si tam teďka brala nedávno Salus meduňkovou květinovou vodu, já na květinových vodách ujíždím, používám je dennodenně a když jsem přemýšlela, jakou vezmu tentokrát, tak jsem si vzala sklidňující meduňku, takže tu už teďka taky používám. Tady mám nový balení od lakovače od Ebelin, ten kupuju pořád dokola, tohle už je asi 2. nebo 3. balení a za mě jsou fajn. A ve výprodeji jsem si tam pak brala ještě tenhle ten dvoufázový odličovač s levandulí od značky Trendy Dab. Ten už tam k dostání taky není a jelikož já prostě tohleto spotřebovávám ve velkým, tak jsem říkala, že si do zásoby tenhle ten vezmu. No a další, co tu mám, je nákup na Hebe. Já jsem teda objednávala zejména kvůli tady té barvě na vlasy, protože jsem zjistila, že na Hebe, když mají akci, tak vyjde na půlku toho, co v drogerii, takže jsem si brala rovnou 2 balení téhleté barvy Excellence Cool Cream. Já si beru odstín 611, já ho používám dlouhodobě, takže jsem věděla, do čeho jdu a proto tady mám teda rovnou takhle zásobu. No a nebyla bych to já, kdybych neobjednala až něco dalšího, takže jsem si tam i do zásoby brala tenhle ten lak na vlasy
opět L'Oreal a tentokrát Elnet a tyhle ty laky jsou super, já už jsem Elnet měla kdysi dávno a vím, že jako tomu není co vytknout, takže když tam vyšel zase o něco levnějc než v drogerce, tak jsem ho přihodila taky. No a hlavně, co teda bylo v objednávce z Hebe, na co jsem se těšila, na co jsem se nechala Marťou Rackovou ukecat, jsou rtěnky a mám tady svoji první Super Stay Vinyl Ink a svoji první Smooth Whip od NYXu. Na tohle jsem se nechala ukecat hlavně kvůli tomu odstínu, protože odstín Pom Pom číslo 20, to je něco naprosto neskutečného. To je barva, která opravdu jako vám bere dech a ani ve svých 200 rtěnkách, kterých tady možná dohromady mám, když spočítám tekutý a klasický, tak takovejhle odstín ani podobnej nenajdu. To je fakt něco tak úžasně unikátního, že už jenom kvůli tomu odstínu ji prostě chcete. Je to takový typický letní odstín, takže si myslím, že za chvilku tuhletu strčím do šuplíku a vytáhnu zase až za půl roku. Ale je to fakt nádherná barva. Ta rtěnka sama o sobě mě jako úplně nebere. Ona je to taková hodně našlehná textura a mě to na rtech úplně dobře nedrží. Ale kvůli tomu odstínu to prominu, protože to je fakt něco neskutečného. No a pak tady mám svoji první vinilku. Já jsem se s Marťou domlouvala nebo konzultovala jsem s ní, jaký odstín vybrat. Nakonec jsem vzala 45 Capricious a je to taková krásná růžovo-červená, ta bude naopak úplně ideální teďka na podzim, takže s tou si myslím ještě užiju teďka, nevidíte ji určitě poprvé ani naposledy a doufám, že jako spolu budeme ještě dlouho. Marťa teď zjistila, že ta pigmentace snad postupem ztrácí na kvalitě, tak uvidíme, jak dlouho se mnou tato bude. Zatím jsem z toho nadšená. Neříkám, že ten lesk mě vydrží na rtech nějak dlouho a určitě u mě celkově ta rtěnka nevydrží na puse celý den. Já prostě nemám žádnou rtěnku, která by vydržela celý den. U mě většina rtěnek zvládne maximálně půl dne. Tohle není výjimka, ale i ten půl den je u mě opravdu výkon a jsem z toho teda celkem nadšená. Dále tu mám pár kousků od Sheeglam ze Sheinu, ale to už jste viděli i v holech ze Sheinu, takže to vezmu jenom letem světem. V první objednávce jsem brala tyto tekutý produkty, tekutý rozjasňovač a tekutou tvářenku. Ta tvářenka je něco naprosto neskutečně skvělého, je to odstín Love Cake a je to úplně boží odstín, univerzální odstín. Navíc se s tím strašně dobře pracuje a já tuhle tvářenku používám teďka jako fakt bych řekla obden, každý druhý den, protože je tak skvělá, že si ji neskutečně užívám. No a druhý kousek naopak mě spíš zklamal, je to rozjasňovač v odstínu Vanilla Frost. A s tím se mi pracuje teda podstatně hůř než s tou tvářenkou, on je takový tekutější a není to úplně vončo, je potřeba se s tím trošku víc vyhrát, takže ten u mě až tolik jako neboduje. Co u mě taky úplně nezabodovalo, ale nemůžu říct teda, že by to bylo nejhorší, je paletka od Sheeglam, Marvelous palet. Je to takováhle fialková, taky jsem vám ji ukazovala už v haulu. Není úplně nejhorší, ale čekala jsem trošku víc. Čekala jsem větší pigmentaci, lepší práci s tím, ono to trošku víc práší, než jsem čekala. Odstínově je to zajímavý, myslím si, že teď na podzim se s ní taky vyhraju, ale úplně mě jako nezaujala tolik, že bych nutně potřebovala skupovat další paletky. No a pudr od Sheeglam jsem vám taky ukazovala, ten už byl i v oblíbencích, je to tenhle ten fixační, transparentní Sipkey, které já teď používám dennodenně a za mě je super, není tak dobrý, nebo neoblíbila jsem si ho až tolik jako Dermakolský fixační pudr, ale zase stojí míň než ten fixační od Dermakolu a obstojně funguje taky, takže tenhle ten já můžu doporučit taky, v oblíbencích jsem ho už ukazovala víc, takže tady jenom letem světem. No a nejnovější kousek je tenhle ten šampon na štětce, který má teda fakt jako luxusní balení, jo? Mně se to strašně moc líbí a má to takhle pumpičku, já to vždycky nanesu do dlaně a pak tím šmrdlám ty štětce. Funguje to docela dobře, musím říct, že jsem tím odstranila i veškerý make-up ze štětce, co byl zažraný a zatím jako, co jsem to zkoušela dvakrát, tak to vůbec není špatný. Stojí to taky asi kolem 70–80 korun, takže to se celkem dá. No a další, co tu mám, je balíček od Klárky, což je moje sledovatelka, ale teďka už bych řekla, že spíš kamarádka, protože jsme spolu celkem v pravidelném kontaktu. No a já už asi po druhý nebo po třetí jsem se s Klárkou domluvila, že si od ní odkoupím nějaké věci, které má buď dvakrát, nebo které úplně nesedějí. No a domluvila jsem se s ní na tom, že si od ní vezmu tadyhle paletku Petra Nude, tuhletu malinkou to Quattro, a že si od ní vezmu a koupím rtěnku a tady pár masek.
No a nakonec to skončilo zase pěkně velkým balíkem, kde ona mi přibalila spoustu dalších věcí. Takže kromě teda té paletky, kterou mám v odstínu Slip Dress, což jsou takový ty růžovější, a ty rtěnky z Winter edice od Gabriely Salvete, kterou já mám v těch dalších 2 odstínech, takže tenhle ten jediný mi chyběl. A maskách od Revolutionu, který jí neseděly, takže tady mám další 4 masky do zásoby. Jsem dostala ještě fakt jako kupu dárku. Mám tady od ní krém na ruce, Planet Spa od Avonu, Aromatherapy Beauty Sleep, který vím, že je skvělý, už jsem ho dřív sama měla. Pak jsem tam měla takhle tester rozjasňovače od Essence, rtěnku od Essence, kterou už jsem doma měla, takže tady mám teďka 2. No a potom mě tam přibalila ještě kosmetiku Look by Bipa, což je řetězec drogérií v Rakousku, takže si myslím, že to je jejich privátní značka. Ona Klárka psala, že pár věcí taky zkouší, takže mě tady něco zkusila poslat taky. Mám tady tu rtěnku Vinyl, což je taková ta voskovka, v takovém hezkým růžovo-červeném odstínu, docela podobný odstín právě té vinilce, kterou tady mám, ale je to taková ta voskovka, taková ta krémová rtěnka. Potom tady mám matte lipstick, takhle matnou rtěnku v odstínu 200 Wild Coral, což je taky taková krásná intenzivní barva a tu jsem zkoušela a ta je moc příjemná. Není úplně matná, bych řekla spíš taková sametová, ale drží na rtech docela pěkně, to je tady dole. No a třetí kousek jsou Roll-on Glow oční stíny, takhle s takovou tou kuličkou oční stíny, které jsou v takovém krásně růžovým jako třpitivým odstínu. To je fajn jako top coat, už jsem to zkoušela, nebo do vnitřního koutku oka, vypadá to moc pěkně. Takže další dekorativka na zkoušení, no a pak jsem tam od ní měla ještě takhle věci do koupele, takže teďka máme doma zásobu solí úplně mega velkou. Mám tady tuhle tu velkou epsonskou sůl se sandalovým dřevem, to ani nevím, jestli vůbec ještě je v prodeji. No a pak mi tam přehodila dva tyhle sáčky od Dresden Essence, protože viděla, že tohle jsem chválila, že mi to strašně vonilo, že mě mrzelo, že už u nás není, tak mi tam přihodila a ještě tady pěnu do koupele v sáčku Cozy Love, takhle s médiou. Takže já Klárce ještě jednou strašně moc děkuju za spoustu dárků. Zas dej vědět, až něco budeš prodávat a budeš mít doma 2krát. No a jdeme ještě na dárky, co jsem dostala k svátku. Od Segry jsem dostala například tuhle tu masku od Ballet, tu už mám teda vyzkoušenou a musím říct, že i když ta maska sama o sobě nebyla nic moc, tak to plátínko bylo fakt luxusní. To se mě tak strašně líbilo, jako už dlouho ne, takže už jenom kvůli němu jsem si ji užila. Potom jsem od Segry dostala balistiku od Bump Cosmetics, já od ní dostávám tyhle balistiky často, vždycky si je moc užiju. Tohle je růžová varianta Scent with Love, takže už se těším, až si s ní dám vanu. No a co mě udělalo strašnou radost je mejdlo od Almara Soap, já jsem si tuhle značku zamilovala a ty jejich mejdla jsou úplně skvělý. Teďka mám poslední na vaně, takže když jsem si to tam dávala, tak jsem smutnila, no a mezi tím jsem dostala od Segry další a ještě navíc v úžasné a mojí nejoblíbenější vůni šeříku, takže na to se fakt strašně moc těším a to si určitě užiju na 110%. Pár věcí jsem dostala i od mamky, jsou to produkty značky Oriflame, kterou mamka už desítky let dělá, takže tady mám několik věcí od nich. Opět vůně šeříku, tentokrát bílého šeříku, vůně a krém na ruce a opět se na to těším a užiju si to, protože, jak říkám, šeřík fakt zbožňuju. No a od mamky jsem tam měla ještě takhle sprchový gel s květinovou vůní, ten se určitě nestratí taky. No a úplně poslední, co tu mám, jsou dvě věci od manžela, který jsem měla v balíčku od něj. Mám tady DNS, ten Body Fragrance Pure Lightness od Adidasu, což má takovou hezkou příjemnou svěží vůni. No a tohle se mi nestratí nikdy, antiperspirant ve spreji od Rexony ve vůni Shower Fresh. Takže to jsou takový 2 kousky, které se mi doma určitě nestratí a zužitkuju je určitě taky. Tak, a je to pro tohleto video všechno. Takže mě určitě dolů do komentářů dejte vědět, co z toho znáte, co z toho vás zaujalo, na co se těšíte do recenzí. No a já se na vás budu těšit někdy příště, takže se mějte krásně a zatím čau.